Nezapomeňte se prosím přihlásit k odběru tohoto kanálu Svobodného vysílače, abyste nic nezmeškali. youtube.com/c/radio-sv/studio-tapin-radio. Dejte si prosím odebírat tento kanál kliknutím na červenou ikonku v horní pravé části obrazovky s nápisem odebírat a zaškrtněte také symbol zvonečku, abyste byli informovaní o nahrání každého nového pořadu. Tím také nepřijdete o čerstvé premiéry a rozmanité kauzy, které můžete dále sdílet na sociálních sítích. Hezký dobrý den, vážení a milí posluchači, od mikrofonu Svobodného vysílače vás zdraví Vítek. Vítám vás u poslechu série letních pořadů, ve kterých se na Svobodném vysílači zaměřujeme na krajské i senátní volby 2. a 3. října 2020, letos na podzim. Královéhradecký kraj leží na severovýchodě Čech. Rozlohou i počtem obyvatel se řadí mezi průměr vedle Hradce Králové, tu máme Jičín, Náchod, Rychnov nad Kněžnou nebo Trutnov. Dnes tu přivítáme rovnou tři kandidáty do rady či zastupitelstva Královéhradeckého kraje, a to lídra, zároveň poslance Zdeňka Ondráčka za stranu KSČM. Dobrý večer. Dobrý večer vám i posluchačům. Druhou na kandidáce vítáme Petru Zakouřilovou. Paní Zakouřilová, hezký večer. Dobrý večer vám přeji. A třetího na kandidátce vítáme místopředsedu KSČM pro ekonomiku Václava Orta. Hezký večer, pane Orte, vítejte. Ano, dobrý večer vám všem. Úvodem na začátku, povězte nám něco o vás během zhruba 2-3 minut. Jaký byl váš hlavní cíl vstupu do aktivní politiky a kdybyste mohli charakterizovat několika slovy, proč zrovna KSČM? Tak trochu se zdráhám vyzvat Zdeňka Ondráčka, který je notoricky známý, a nevím, jestli vůbec má vůbec smysl se vás na takovou otázku ptát, ale přesto zkuste to, pane Ondráčku. Já myslím, že o vstupu do politiky v podstatě každý ví po mé více než 23 leté praxi u policie a 2 letech působení na městském gymnáziu v pozici zástupce ředitele pro výuku. Jsem využil nabídky Komunistické strany Čech a Moravy a hned na první pokus jsem se stal poslancem parlamentu České republiky a v této pozici jsem už 2. volební období. V krajské politice působím, teď dokončí 2. mandát a usiluji o 3. mandát. Zároveň jsem také zastupitelem města Trutnova, který vykonávám 3. volebním období. Takže o politiku jsem se začal zajímat na konci své policejní kariéry a od té doby politikou pro KSČM také žijí. Vy jste bývalý policista, chodí k vám třeba vaši bývalí kolegové třeba jako whistlebloweri s nějakými tipy na nějakou korupční činnost a něco podobného? Ono to je obráceně, já dávám tipy svým bývalým kolegům. Aha, tak to je ta lepší varianta, vy to máte v podstatě, se k vám to zbíhá jako nitky určitě. Tak Petra Zakouřilová, můžete navázat na pana poslance, kdy jste se rozhodla spojit své jméno s KSČM a proč? Na našem malém městě mě oslovila kolegyně, která je dlouholetou členkou KSČM. Já jsem také vyrůstala v komunistické rodině a myšlenky jsou mi velmi blízké. Nejsem sice členem, ale jsem příznivcem této strany a již ve 2. volebním období na tuto stranu sedím v městském zastupitelstvu Kostelce nad Orlicí. Aha. A nyní jsem si říkala, že kdyby se mi podařilo prosadit se v krajských volbách, tak bych pro Kostelec a pro celý kraj mohla třeba více udělat, ale uvidíme. Vaší doménou je školství, vy jste ředitelka mateřské školy. Myslíte, že mateřské školy zvládáte to alespoň trochu? V současné době už to zvládáme, ne? Že to bylo takové těžké, protože školky byly vlastně v podstatě odříznuty. Školky, dělejte si, co chcete. Vlastně nejste jakoby ve školském systému. Tak to bylo pojato, ale je to jinak. Chtějí po nás výsledky jako po školách, ale nechtějí brát odpovědnost za zavření školy. Takže jsme se k tomu museli postavit my. Ale v současné době už to máme v pořádku, my jsme se k tomu postavili tak, že zdravý rozum, zdravý selský rozum a ne moc nařízení. Probíhají i pokyny z pera ministerstva školství v rámci rezortu? To jsou jenom doporučení, nic závazného, takže všechno, za vším si musíme stát my a obhájit si to my, proč jsme se takhle rozhodli jako ředitelé. Takže ano. To konzultujeme prostě s ostatními řediteli a nějak se rozhodujeme. Rozumím. Václav Ort, místopředseda KSČM pro ekonomiku, možná bych svou otázku lehce rozšířil, když samozřejmě odpověste i na ten původní dotaz, ale zeptám se vás také, jaká je situace na zastupitelstvu Královéhradeckého kraje a jak si stojí KSČM v poměru k ostatním stranám a hnutím na kraji. Václav Ort. Tak pokud byste chtěl odpovědět na tu první otázku, tak pro mě to bylo samozřejmě vyústění celoživotní mé práce, protože já vlastně od 18 let jsem vlastně byl zvyklý řídit vždycky nějaký kolektiv, což dneska nebývá pravidlem, a vlastně 30 roků jsem podnikal a před 2 lety jsem kandidoval na funkci místopředsedy ústředního výboru strany a byl jsem zvolen do čela nebo do této funkce a v ní pokračuju. Samozřejmě, že mám zkušenosti s komunální politikou,
Co se týče u nás na kraji, tak samozřejmě víte sami moc dobře, že po úspěchu, který jsme měli v minulých volbách, kdy jsme měli 11 zastupitelů, přišel propad a v současné době máme 4 zastupitele. Asi si myslím, že si postupují velice aktivně a že upozorní na to, co se má dělat a jak se to má dělat. Samozřejmě byli bychom rádi, abychom v tom dalším období uspěli ještě lépe, protože máme připravený kádr lidí, kteří jsou schopni plnit ty věci, které potřebují lidi. A to je, víte, ono se o tom strašně málo mluví, ale přece jenom ten systém, který je nastolen, my máme velké problémy ve zdravotnictví, v dopravě, my máme velké problémy v údržbě silnic a komunikací. Když se pojedete dneska podívat po celokrajských silnicích první, a to ani není potřeba zdůrazňovat, a druhá a třetí třída, to je žalostný. Teď ono dneska, já když jedu po našem kraji, tak jsem úplně zdrcený tím, že se nesykají pravidelně příkopy, že do křižovatek to je zarostlý. Silnice, které se opravovaly před 2 lety, už dneska jsou jako kdyby tam žádná práce provedena nebyla. Takže my všechno měříme otázka peněz, ale neříkáme si, co za to. A ta kontrolní činnost, to si myslím, že bychom měli daleko zlepšit. Víte sami, že já osobně jsem proti dotacím, protože dotace jsou svým pokřivením toho, co by mělo být zdravá soutěž, ale pokud už jsou, tak ať jsou rozdělovaný spravedlivě a zodpovědně, tak aby byly cíleně daný tam, kde to skutečně je potřeba, zejména myslet jenom neustále na lidi, na ty obyčejné lidi, kteří jsou vlastně příjemci toho, co ty lidi a zastupitelé mají první dělat. Vy jste šikovně nadnesl a v podstatě předběhl z tématy, na která jsem se vás chtěl zeptat, protože vždycky se lídrů a kandidátů ptáme na témata, kterými by artikulovali jejich vstup do volebního klání v rámci krajských voleb letos na podzim. Vy jste nás předběhl, což je skvělé. A v podstatě jste jaksi nastínil ta témata, o kterých se následně v našem rozhovoru dnešním budeme bavit. Než se ale vypravíme k prvnímu tématu, a to k dopravě, zeptám se vás na rozpočet, který mělo zastupitelstvo Královéhradeckého kraje schvalovat už v září. Ale kvůli hysterii kolem covidu a nejistému vývoji daňových příjmů se bude rozpočet pro příští rok schvalovat až na konci tohoto roku. Sice si to převezme budoucí koalice, tak se nebudou moci vymlouvat, že to je ještě práce té minulé koalice. Ale neprohlo by takové odsunutí nejistotu ve financování kraje příští rok? Ještě Václav Ort. No, já si myslím, že to se bude odvíjet od celé té ekonomické situace, která v současné době je. Víte sami, že a to je známo, že před několika lety a s tím začátkem všichni hovořili o tom, že není potřeba státu, že není potřeba silného státu, ale že všechno vyřeší náš trh. Bohužel přišla pandemie a najednou všichni chtějí po státu. Jo, stát dej, staj, musíme stát. A to je otázka i krajů, který dneska zvyšují tlak na stát, aby přispěl na ty propady, které jsou. A to samozřejmě bude pokračovat. Já si myslím, že ten rozpočet, který v současné době, který se připravuje, že určitě nebude mít takové parametry, které měl do minulého období, ale že minimálně o těch 300, 400, možná víc milionů poklesne. A samozřejmě ten kraj se s tím bude muset vyrovnat. Samozřejmě, že budou některé věci, které se budou muset buď to odložit, a nebo se bude muset šetřit jako ve všech těch sektorech, které kraj obsluhuje. Zdeněk Ondráček, v minulosti zastupitelé rozpočet schvalovali v září, vždy ve volebním roce, v ostatních letech v prosinci. Tím, že rozpočet schvalovalo ještě dosluhující zastupitelstvo, se kraj vyhýbal riziku rozpočtového provizoria. To podle vás příští rok nehrozí, protože příští koalice se nemusí třeba podařit schválit ten rozpočet do stanoveného termínu, znamená do prosince. Víte, kraj hospodaří s částkou kolem 5 miliard korun. To jsou peníze, když jsme byli v koalici s Českou stranou sociálně demokratickou, které se nám v podstatě ani nezdálo. Takže ty peníze v rámci rozpočtového určení daní byly pro kraje navýšeny. V současné době hovoříme o tom, že by mohly být pokráceny cirka o 500 milionů, o těch 500 milionů. Pokud bychom využili bonusy, které prosadili poslanci KSČM v poslanecké sněmovně u vládní koalice hnutí ANO a ČSSD, a bylo by na každého občana kraje vyplaceno cirka těch 500 korun, tak by do pokladny kraje přistálo dalších cirka 270 milionů korun a ten propad meziroční mezi těmi 5 miliardami, s kterými hospodaříme, a tím, jaký by byl ponížení, by byl cirka 230 milionů korun. A to jsou peníze, s kterými musíme v podstatě počítat i mínus na rok 2021, a já věřím, že se podaří po krajských volbách, které jsou již na začátku října, ustanovit odpovídající
vládnoucí koalici a nejlépe samozřejmě za účasti zastupitelů Komunistické strany Čech a Moravy. A ještě dříve, než bude konec roku, svolat zastupitelstvo a na tom zastupitelstvu, tomu novému zastupitelstvu předložit rozpočet kraje pro 2021. Takže všichni zastupitelé, kteří v kraji dnes jsme napříč politickým spektrem, jsme si tohoto vědomi a já věřím tomu, že budeme přistupovat k tomu i odpovědně a budeme se snažit vytvořit novou koalici bezprostředně po volbách nejpozději do konce měsíce října. V pololetí daňové příjmy kraje dosáhly 2,7 miliard korun, což bylo na úrovni 45% celoročně plánovaných příjmů. 4,6 miliardy korun hospodaření kraje v pololetí při celkových příjmech 9,4 miliardy a výdajích 10,1 miliardy skončilo průběžným schodkem 660 milionů korun. Václav Ort, jak byste chtěl ten schodek vyrovnat, protože kraj si vzal úvěr 900 milionů korun původně určený na zaplacení stavby celé Náchodské nemocnice, ale to nevyřeší zadlužení kraje v podstatě, to se jenom vlastně přesune na splácení bance, že? No, samozřejmě, tak je potřeba počítat s tím, že v každém případě se bude muset vzít jedna kapitole za druhou a hledat úspory, kde to půjde. Ono to bude v kraji poměrně složitý, protože víte sami, že v současné době je v řešení nemocnice v Jičíně, kde je rozestavená vrátnice a ostatní věci, které se připravují. Potom se připravuje nemocnice v Náchodě, která dělá spoustu problémů a tam jsou právě ty průtokové peníze, které tam nabíhají a je potřeba s tím něco udělat. Připravuje se rekonstrukce v Trutnově a to je nutný. No a samozřejmě teďka tomu nabíhá ještě Rychnov s těmi požadavky, které má a stát se k tomu zatím nepostavil úplně čelem. No a ostatní věci, které jsou těžko šetřit na opravách silnic a komunikací druhých a třetích a tam očekává se, že tam přidá taky stát na tak, jak přislíbil z toho maximálního rozpočtu, který byl schválený, tak předpokládáme, že to bude ta částka, která by se měla dorovnávat. No a samozřejmě ty ostatní položky, které jdou, je potřeba velice pestivě zvážit a záleží na tom, jak budou i ty jednotliví poslanci a i naši poslanci budou určitě dávat návrhy na to, aby se ten rozpočet naplnil a pokud možno, aby nedošlo k tomu pokrácení a nebylo to znát jako na tom životě našich lidí v tom kraji. Ano, pojďme se tady podívat na dopravu. Kapitolu zdravotnictví budeme řešit speciálně zvlášť. To tady máme připravenou v rámci jednotlivých sekcí našeho rozhovoru, abychom to měli uceleně jaksi strukturované. Takže doprava. Konkrétně na dálnici D11 se podíváme. Dálnice od roku 2017 končí v Hradci Králové. Ve výstavbě jsou dva úseky z Hradce Králové do Jaroměře o celkové délce 22,4 km. Termín zprovoznění druhého 7-kilometrového úseku Smiřice na Jaroměř by měl být rovněž v prosinci 2021. Myslíte, že ten termín je už konečný, že nedojde opět k dalšímu odkladu a termín otevření dálnice se opět neposune? Zdeněk Ondráček. Víte, téma dálnice D11 po případě celé dostavby až na hraniční přechod s Polskou republikou po případě výstavba D35 jsou poměrně velmi silná témata pro celý kraj, ale je potřeba také našim posluchačům a vašim posluchačům říci, že zde královéhradečtí zastupitelé hrají jen malou roli, protože se jedná o silnici typu dálnice a silnice dálničního typu a první patří ŘSD, to znamená stát. To znamená, my tady pouze můžeme jako kraj nějakou formou tlačit na ministerstvo dopravy a řekněme vládu České republiky, aby dostavba D11 byla prioritou, což se samozřejmě děje, protože i v současném zastupitelstvu kraje je nás několik poslanců napříč politickým spektrem a senátoři, kteří toto téma jsme si vzali jako nosné téma a nehledáme v tom politikum napříč sporem politických stran, ale jdeme v tom to jednotně, protože si uvědomujeme tu potřebu dopravního spojení mezi Východočeským krajem, potažmo Královéhradeckým krajem a zbytkem republiky. A je to třeba také říci z toho pohledu celoevropského nebo celosvětového, že dokončení silnice nebo dálnice D11 až je státní hranici s Polskou republikou, na to navazující dálnice Polská D3 i vlastně měla by dokončit celou tu, řekněme, magistrálu spojení mezi pobaltskými zeměmi až Portugalskem
formou cest dálničního typu. Takže na dálnici my jako krajští zastupitelé toho moc udělat nemůžeme, ale dennodenně v podstatě jezdím kolem tohoto rozestavěného úseku a já věřím tomu, že tento úsek dostavěn ve lhůtě bude. Ale je to pouze ta část, která ochrání Hradec Králové, protože v současné době, jak to končilo před Hradcem Králové nebo na hranici Hradce Králové po dokončení 4 km a vykoupení pozemku od farmářky Havránkové, tak ten problém začal řešit především Hradec. A já se trochu obávám, že dosunutím dálnice do Jaroměře a nedokončení obchvatu Jaroměře by mohla nastat problém pro město Trutnov, pokud by Poláci, jakože oni jsou v předstihu, dostavili svoji dálnici a celá kamionová doprava, která v současné době jde přes hraniční přechod v Náchodě, měla i přes hraniční přechod v Královci a přes Trutnov. Trutnov by nezvládl, protože to je 4 až 5 tisíc kamionů denně. A v současné době, pokud se nám podaří, nebo podaří se vládě a že se jde dokončit ten dálniční úsek do Jaroměře, ale nebude dokončen obchvat Jaroměře, tak to může být totální kolaps Jaroměře, protože bez obchvatu to prostě možné není. Ten 7-kilometrový úsek měl být původně otevřený v červnu 2022, teď se hovoří o 17. prosinci 2021, ale urychlení té výstavby bude stát 101,9 milionů korun navíc, než řádně dohodnutý termín stojí. Těch 100 milionů navíc za to půlroční uspíšení té stavby, ještě Zdeněk Ondráček. Samozřejmě, že stojí, protože vemte si, že u nás výstavba nebo rekonstrukce silnic, nevím, jestli znáte, jaké jsou ceny, ale 1 kilometr stojí 10 milionů korun. Když vememe, a to je silnice první třídy, nebo silnice druhé nebo třetí třídy, silnice dálničního typu, čtyřproudové, mají ty náklady podstatně vyšší a v těchto částkách 100 milionů hraje roli. A jenom si je potřeba také říci, že na dálnicích je podstatně méně dopravních nehod než na silnicích první třídy, která jde mezi Hradcem a Jaroměří, popřípadě mezi Hradcem a Trutnovem a Náchodem. A těch smrťáků tam je víc než dost a lidský život určitě má větší hodnotu než pár milionů korun. Řidiči mohli krátce v srpnu jezdit po prvním z několika připravovaných obchvatů v okolí průmyslové zóny v Kvasinách. Severní obchvat Opočná je hotový, další na řadě jsou Domašín a Doudlevy nad Orlicí. Jenomže ten severní obchvat Opočná museli po týdnu zavřít kvůli formálnímu neschválení jednoho dokumentu. A tak kamiony zase jezdily přes Kupkovo náměstí. Hejtman Jiří Štěpán ČSSD se dokonce za tu vzniklou situaci omluvil. O co tam šlo, bylo nutné kvůli jednomu chybějícímu dokumentu ten obchvat znovu uzavřít, Zdeněk Ondráček? Tak samozřejmě z právního hlediska ano, protože ty podklady, které měly být při otevření silnice, prostě nebyly a ty právní podklady na to všechno nasvědčovaly. Samozřejmě stavebně, technicky ten úsek byl dokončen a bylo to všechno zapříčiněno pouze tím, že někteří politici současné vládní koalice potřebovali být v rozhodné době vidět při stříhání pásky a tak prostě to uspěchali. To tak prostě je. Ten, kdo to stříhání pásek je poměrně oblíbená disciplína politiků, kde se mohou zviditelnit, co všechno pro občany udělali, ale oni to nedělali pouze ti, co tam stříhají, ale i ti zastupitelé, kteří jenom to takzvaně jenom odhlasovali a samozřejmě byli v tom i jinak činní. Ten první 2-kilometrový severní úsek stál 147 milionů, začíná na okružní křižovatce v Nádražní ulici, která napojuje příjezd od Českého Meziříčí a Pohoří a v budoucnu tam bude ústit i jižní část obchvatu. Myslíte, že tu jižní část výrazně zpomalí vykupování pozemku, třeba územní stavební povolení i z finančního hlediska, že je tu prostě riziko prodražení, podobně jako probíhal ten incident s paní farmářskou Havránkovou, Václav Ort? Já si myslím, že by tomu už nemělo docházet, protože přece jenom jako jsou přijímána opatření a zákony k tomu, aby se ty protahování těch staveb jako netáhlo, jako tomu bylo v minulosti. To si myslím, že to je jeden z těch kroků. A co se týče ceny, samozřejmě je to otázka nabídky a soutěživosti. Já si myslím, že dneska není možné hovořit o tom, jestli ten kilometr bude stát 100 milionů, 200 milionů, ale je potřeba si říct, že jestli ty peníze jsou daný účelně. A pokud se používají na obchvaty, tak samozřejmě účelné jsou, protože ta doprava, sami dobře víte, pokud jedete po našem kraji, jak to u nás vypadá, protože my vlastně celkově ten kraj nemá vyřešeno tu páteřní komunikaci, myslím R35, protože to je vlastně od kraje
Mladoboleslavského, kde se táhne vlastně autodoprava po Kvasiny, kde dnes a denně krouží nákladní automobily, aby zásobovali Kvasiny a zpátky Mladou Boleslav. A vlastně Pohradec Králové až po Litomyšl, vlastně to nám komplikuje všem život. A to si myslím, že tohle to bylo zanedbané minulostí a je potřeba v tom udělat ostatně více, jo, protože to je vlastně základ. Dobrá, tedy jak řekl poslanec Zdeněk Ondráček, teď zatím jezdí řidiči z Hradce po silnicích první třídy přes Jaroměř do Trutnova nebo především do Náchoda až po hranice. Silnice jsou extrémně přetížené, každý den tam projede kolem 20 000 aut, převážně tedy kamionů. Další silnice se opravují, například tak z Hradce na Jičín, konkrétně úsek silnice I-35 u Klenice na Královéhradecku za 15 milionů. Stavbaři také opravují v Hradci transitní silnici I-31 v úseku od křižovatky Akademika Bedrny po křižovatku Tesla za 26 milionů. To má sice na starosti ŘSD, ale co silnice druhých a třetích tříd, které má kraj na starosti, o které se stará? Jsou některé komunikace ještě kromě té D11, kterou v podstatě kraj nemá v gesci, to má v gesci, jak jsme řekli, ŘSD, které je podle vás nutné opravit co nejdříve? Zdeněk Ondráček, na co se zaměřit? Jsou takové úseky? Takových úseků je v Královéhradeckém kraji velké množství. Pokud bych hovořil například o okresu Trutnov, kde žijí a trvale jezdím, tak je to silnice 2/300 z Trutnova na Žacléř a hraniční přechod Královec. Silnice 2/295-296, to znamená Trutnov odbočka Mladé Buky Rudník směrem nahoru na Svobodu na Dům, Poupec pod Sněžkou a Pomezní Bouby. Jsou to všechno rekreační střediska, které navštíví tisíce turistů, který přijedou jiným způsobem, se nelze dostat, protože železnice končí ve Svobodě nad Úpou, takže přijedou tam tisíce turistů a jedou po silnicích, které budovala v roce 1975 až 1978 Polská republika. Od té doby se zásadních rekonstrukcí nedočkali. Takže těch silnic druhých a třetích tříd, které jsou ve špatném stavu, je velké množství, ale potřeba říci, že před těmi rekonstrukcemi jednotlivých svršků nebo těch částí silnic je potřeba se podívat na mostní díla, která jsou, protože ty jsou většinou v tak zanedbaném stavu, že je potřeba je nejdříve rekonstruovat a poté teprve položit ten živiční povrch, aby nedocházelo k tomu, že položíme živici a za 2 roky budeme rekonstruovat most. Rozumíme. Ještě před písničkou se pojďme podívat na další kapitolku, kterou tvoří nezaměstnanost. Z pohledu tedy do zvuku koronakrize. I když se marketingově chystá na podzim druhá vlna, nicméně otázka pro Václava Orta. Jednou z největších českých textilek je Hořická Mileta. Ta prožívá už třetí krizi. Nejprve ta ekonomická v roce 2008-2009, potom v roce 2012 zcela vyhořela její hlavní továrna v Hořicích a teď všechny trhy, kde firma působí, bojují s novým koronavirem. Měl by kraj nějak významně pomoci této firmě výkladní skříni v podstatě Královéhradeckého kraje, což by stálo rozhodně méně peněz, méně úsilí než její bankrot a spousta zaměstnanců na úřadě práce. Václav Ort. No samozřejmě, se týče zaměstnaností, to bude, myslím si, v brzké době velikánské téma, protože nás určitě budou čekat strukturální změny, kdy se na to bude muset připravit, protože ta zaměstnanost, jako co se týče Mileti znám moc dobře, protože vím, jak ta fabrika vznikala, jak byla vedená, co dělala, co vyráběla, kam vyvážela a po revoluci, a to tak bývá, my jsme udělali špatnou privatizaci, my jsme to nechali vlastně vyloupit a dneska to dáváme dohromady. Kraj i stát, a to je potřeba si říct, že bude muset skutečně si vybrat fabriky, závody, které budou mít prioritu, samozřejmě, a které budou mít prioritu a budou mít velký vliv na zaměstnanost, budou muset nějakým způsobem ochránit. To je nám všem jasný a samozřejmě se čeká, že i pomůže stát, ale ten kraj toho asi moc nezmůže, jo, protože to si myslím, že na to ten finanční prostředky nebude mít, protože už dneska volá potom, aby stát pomohl. A já věřím, že stát určitě bude se chovat ke svým zaměstnavatelům zodpovědně a samozřejmě tak, jak to
bude potřeba, takže jim bude pomáhat. Teď jim pomáháme i zahraničním firmám, jako já to si myslím, ano, ještě víc, než je potřeba. Myslíte, že se i ostatní mohou jaksi latentně podílet na utržení hořické Milety, koupí kvalitních domácích produktů místo laciného asijského zboží, i když to je také samozřejmě odvislé od rodinných rozpočtů, které jsou už tak velmi napjaté. Zdeněk Ondráček. Je potřeba zhodnotit, jak Mileta fungovala, řekněme před 25 lety, které trhy jsme museli opustit, anebo jsme dobrovolně nebo nedobrovolně opustili. A kraj v této situaci může pomoci například tím, že bude Miletu, a nejenom Miletu, ale samozřejmě i webu a další podniky textilního průmyslu podporovat v rámci různých veletrhů pro zahraniční firmy. Samozřejmě ty firmy musí vyvíjet svoji aktivní činnost pro prodej svého zboží a samozřejmě i české firmy by měly především usilovat o tom, aby působily a víceméně prodávaly na českém trhu, a těch možností tady je prostě několik a já samozřejmě jako český patriot vyhledávám kvalitní české výrobky, ale také chápu ty lidi, kteří kupují především na cenu i to méně kvalitní, jak vy říkáte, asijské zboží. Ale ne vždycky to platí, že co je asijské, je méně kvalitní. To je potřeba také říct. Ano, ano, to je přesně pravda. Možná bychom navázali na to, co načal právě Zdeněk Ondráček, Petra Zakouřilová. Myslíte, že Miletu může částečně zachránit i její specifikum, kdy je navázaná na světový trh, dodává od Japonska po Jižní Ameriku, že to by je mohlo tak říkajíc udržet nad vodou, anebo by se měli spíše opřít o ten tuzemský trh? Petra Zakouřilová. Určitě by měla spolupracovat jak s těmi cizími, tak působit na našem trhu. Nemůže se zaměřit jenom na naše odběratele. Musí samozřejmě i to Japonsko, i všechno tohle podporovat. Musí se snažit na všech trzích. Na všech trzích, ano. Ano, ano, rozumím. Zatímco průmyslový nebo cestovní ruch v prvním pololetí kvůli koronaviru skomíral, výrobce nemocničních lůžek Promareha z České Skalice na Náchodsku zaznamenal nejvíce objednávek v celé historii firmy. Dvojka na trhu s nemocničním vybavením musela omezit sortiment, aby poptávku co nejvíce naplnila, uspokojila. Je to takový paradox, přece jenom, kdy ne všechny firmy se potácejí na hranici bankrotu kvůli dozvukům COVID-19. Vnímáte to pozitivně, byť se jedná o nemocniční vybavení? Václav Ort. No, určitě bych vám řekl víc věcí, co se týče toho cestovního ruchu a ten sektor, který nejvíce utrpěl, protože ho dobře znám a působil jsem v ním léta, takže o tom bychom si mohli hodně popovídat, protože to je vlastně živná půda pro náš rozpočet a pro stát, protože to vlastně ten výkon cestovního ruchu je prakticky stejný jako výkon Škodovky, který je neustále dáván jako dopředu. Ale co se týče, co se tu první otázky týkající těch lůžek, samozřejmě, takže vždycky něco špatného přinese něco dobrého a to, že ta nemoc, která nás zachvátila, přinesla i to pozitivum v tom, že ten výrobce našel své poslání a protože už tu výrobu měl, uměl to dělat, neměl akorát tolik těch zakázek a ta nemoc to urychlila a to samozřejmě, že dokázal expandovat jako do světa, je pozitivní a na tyhle ty zkušenosti samozřejmě je potřeba navázat i v jiných jako závodech, no a tuhle tu výrobu samozřejmě plně podporovat. Stejně jako se staví třeba nové sportovně kulturní centrum za 8,6 milionů v Náchodě Babí. Stavební práce byly dokončené dokonce o 4 měsíce dříve než v plánovaném termínu, ale kraj a města pociťují finanční krizi a snaží se ušetřit, kde se dá. Třeba Hradec Králové nově vysoutěžil nejnižší cenu za zemní plyn od roku 2021 v internetové aukci pro své organizace, zatímco před 8 lety město platilo 704 korun za 1 megawatt hodinu, v příštím roce bude platit pouze 383 koruny. Kráčí tímto směrem i další města na komoditních burzách. Je tohle citelný způsob, jak ušetřit, nebo je to podle vás spíš kapka v moři? Zdeněk Ondráček. Je to zase otázka samozřejmě na jednotlivá města, protože to, o čem hovoříte, je záležitost zastupitelstva a magistrátu Královéhradeckého kraje. Jako zastupitel města Trutnova můžu říct, že i
město Trutnov se snaží samozřejmě hledat úspory pro svůj státní rozpočet nebo pro výdaje svého městského rozpočtu, ale je potřeba také říci, že ty smlouvy jsou nasmlouvány vždycky na fixní ceny na několik let dopředu. Já samozřejmě nevím, neznám tu smlouvu, kterou zavřelo město Hradec Králové, ale ta fixní cena, po případě ta platba navýšovaná podle míry inflace, bude na minimálně 5 let dopředu. Takže je to prostě ten trh, o kterém hovoříme, že jsou ceny na trhu, a samozřejmě ten, kdo se umí orientovat na těch burzách a na té ceně trhu, tak z toho může vytěžit zajímavé peníze pro to město. A samozřejmě to z toho vyplývá, že ty úředníci, kteří pracují ať na městských úřadech nebo na tom magistrátu nebo na tom krajském úřadě, jsou strašně důležité pro chod kraje a i pro ty peníze, které prostě tam budou. Takže dobrý a kvalitní úředník je, tak jak se říká, takzvaně k nezaplacení. Ano, přesně tak. V příštím roce totiž město zaplatí za plyn necelé 3 miliony korun, o 1,5 milionu méně než v roce 2012. To byla ta smlouva na 8 let, jak jste říkal, že to je fixně na několik let dopředu. Takže ta úspora tam je, velké díky za ni, ale město Hradec Králové třeba odmítlo prodej své společnosti Tepelné hospodářství, o kterém v červenci projevila zájem společnost ČES Teplárenská. Hodnota této městské firmy je až 800 milionů korun. Myslíte, že Hradec udělal dobře, že by s nejistotou nového vlastníka pravděpodobně stoupla cena tepla? Václav Ort. Já neznám to celé pozadí, samozřejmě Teplárenská dostala nabídku už v minulosti a já si myslím, pokud je firma zisková, která přináší zisk a která je prospěšná, takže si myslím, že není důvod, aby byl provedený uspěchaný prodej, protože to je otázka, pokud by to bylo ztrátový, tak samozřejmě by bylo potřeba o tom hovořit, ale pokud vychází z auditu, že je do budoucna, bude tato firma zisková, tak jako si myslím, že ten kraj by se zbavovat zatím neměl, protože přináší ty úspory, které se hledají kde jinde. Našimi dnešními hosty jsou lídr krajské kandidátky v Hradce Králové, poslanec Zdeněk Ondráček, na druhém místě kandidátky Petra Zakouřilová a trojkou na kandidátce právě domluvivší místo předseda strany KSČM pro ekonomiku Václav Ort. Posloucháte Svobodný vysílač, od mikrofonu vás zdraví Vítek, po písničce se podíváme na bydlení. Hezký večer, dobrý poslech. Lídr krajské kandidátky Hradce Králové, poslanec Zdeněk Ondráček, na druhém místě kandidátky Petra Zakouřilová a místo předseda strany KSČM pro ekonomiku Václav Ort jsou našimi hosty u nás na Svobodném vysílači. Máme po písničce, od mikrofonu vás zdraví Vítek, a pokračujeme v kapitole o bydlení. Výstavba bytů v Královéhradeckém kraji v letošním prvním pololetí meziročně klesla o 3%, ještě v prvním čtvrtletí pokles činil 29%. Investoři do konce června zahájili stavbu 826 bytů, zatímco loni rozestavili 852 bytů. O čem to vypovídá? Klesá zájem o nové byty, anebo lidé jednoduše nedosáhnou na hypotéky, aby ten zájem vůbec mohl nějaký být? Zdeněk Ondráček. Zase toto téma není úplně téma krajské politiky, protože kraj jako takový nestaví žádné byty, to staví jednotlivé města, obce a popřípadě developeři, ale samozřejmě sčítá se to za jednotlivé bývalé okresy nebo okresy v rámci Královéhradeckého kraje a potom mluvíme, že jaký v rámci statistiky, jaké množství je pro Královéhradecký kraj. Ale zastupitelé Královéhradeckého kraje a krajský úřad vlastně v podstatě žádné byty nestaví. To je jenom tak na úvod. Ten problém, který je nedostatek bytů v celém Královéhradeckém kraji, je to v každém případě víme. Ta výstavba, řekněme, hromadná v podstatě neprobíhá, ta individuální není schopná v podstatě naplnit požadavky, které zejména mladé rodiny mají. Otázkou dostupnosti a nedostupnosti hypotečních úvěrů, o tom bychom mohli hovořit, ale necítím se na to úplně specialistou. To ani není otázka krajských voleb. Ale v každém případě je to složité téma. My jako Komunistická strana Čech a Moravy dlouhodobě hovoříme, a to nejenom na úrovni našich zastupitelů města a obcí, ale i v Poslanecké sněmovně, o potřebě státní podpory sociálního bydlení, respektive těch sociálních bytů, které prostě jsou, anebo startovací byty pro mladé rodiny s dětmi. Já jsem rád, že jsem poslancem parlamentu České republiky a vím, že se na tomto poli i našim kolegům, nebo respektive
mým kolegyním, kteří se s tou sociální oblastí zabývají, anebo mají na starosti finance, daří a že nějaké peníze ze státního rozpočtu přes ministerstvo pro místní rozvoj na tuto oblast činěny byly. Samozřejmě ty peníze nikdy nejsou dostatečné pro to, aby uspokojili veškerou poptávku, která tady je. Druhou otázkou je, jestli podporovat pouze individuální výstavbu, jestli ta jestli máme nekonečnou ornou půdu a řekněme ty zelené plochy, kde můžeme stavět, anebo jestli bychom se měli znova zaměřit na nějaké družstevní bydlení formou, nechci říct panelovakové výstavby, ale řekněme cihlových bytovek, které uspokojí požadavky občanů města obcí, ale řekněme obecně, když mluvíme o kraji, tak Královéhradeckého kraje. Ze zahájených staveb, celkem které bylo, jak jsme řekli, 826, tak připadlo 638 bytů na rodinné domky. Meziročně to byl nárůst o 11%. V bytových domech, jak jste říkal, cihlové bytové domy, tak tam se stavilo 67 bytů, po loňských 119. Václav Ort, znamená to, že se tu obrací ten trend stěhování lidí do okresních nebo do krajského města Hradce Králové a místo toho se lidé začínají vracet na venkov? No, já si myslím, že v souvislosti s cenami bytu a vůbec bydlení tak jako takového je jedna z nejdražších položek, které naše rodiny vynakládají vlastně z toho rozpočtu. A naše komunistická strana, my přes naše poslance doporučujeme a my jsme i dosáhli toho, že a je to naše velké téma, bydlení a pomocí mladým rodinám. Já patřím mezi generací, kde jsme to bydlení měli strašně jednoduché, protože stát a všechny fabriky, které působily na území kraje, stavěly byty a víte sami, když jedete po našem kraji, kde všude bylo postaveno tisíce bytů za velice krátkou dobu a to jsme za 30 roku teďka nepoznali. Víte sami, že zahraniční firmy tady nepostavily vlastně ani jeden byt. Já mluvím zejména o Škodovce, protože přece jenom, jako byli jsme zvyklí, že tyto firmy stavěly, ale v současné době nestaví. My jsme prosadili do toho rozpočtu, že by měla být uvolněna částka 2,5 miliardy korun na výstavbu a pomocí mladým rodinám. Samozřejmě tak, jak to bude a upřednostňujeme především tu formu družstevní výstavby. My si myslíme, že toho záboru zemědělské půdy, které v současné době a dobu minulosti teďka 30 let proběhlo, kdy se nám postavilo spoustu hal a vlastně jsme se stali překladiště Evropy, že jsme zničili spoustu úrodné půdy a v tomto trendu my pokračovat nechceme a nebudeme. Proto se upřednostňuje právě ta výstavba těch nejenom panelových, ale těch bytů v těch velkých domech. Tak pojďme se z bydlení přesunout na kapitolu zdravotnictví. Náměstek hejtmana pro zdravotnictví Aleš Savicar, TOP 09, dostal za úkol předložit koncepci krajského zdravotnictví. Tu předložil zastupitelům doslova na poslední chvíli po 4 dlouhých letech. Proč tak pozdě? Co to tak zbrzdilo podle vás, Zdeněk Ondráček? Víte, kapitola nebo oblast zdravotnictví je jeden velký problém Královéhradeckého kraje i v době, kdy jsme vlády v koalici s Českou stranou sociálně demokratickou, kdy tento rezort měli na starosti sociálně demokratičtí kolegové. Ty ho měli na starosti 4 roky předtím. Takže 12 let zde můžeme hovořit o, řekněme, určité destrukci zdravotnictví Královéhradeckého kraje. A ta koncepce zdravotnictví, kterou jsme požadovali po panu radním, aby nám předložil, nebude projednávána, pokud vím, ani na posledním zasedání zastupitelstva, protože v pondělí zasedala rada podle informací, které mám, tuto koncepci panu radnímu odmítla. Totiž ono se hovoří o fúzi, sloučení krajských nemocnic, ta koncepce ještě není dopracovaná. Jak hodnotíte vy ten materiál? Dostal se vám vůbec do rukou? Já osobně jsem s tímto materiálem nějak důkladně neseznamoval, protože moje asistentka pracuje nebo pracovala dlouhá léta ve zdravotnictví jako šéfová odborové organizace jedné z oblastních nemocnic. A kolegyně, která je s námi na kandidátce na 5. místě, paní exposlankyně Soňa Marková, je zdravotnickým expertem, takže tyto věci jdou přes tyto dvě kolegyně, ale základní informace o tom mám a my dlouhodobě říkáme, že nejsme pro fúzi pod jedno IČO, protože jsme viděli i, co to znamenalo sloučení oblastní nemocnice v Rychnově pod nemocnici v Náchodě a
Domníváme se, že vytvoření jedné nemocnice jako akciové společnosti není úplně ta správná cesta. My jsme spíše proto, aby nemocnice fungovaly na jiném principu. Nikoli jako podnikatelský subjekt za účelem dosažení zisku. Ano, že akciovka je v podstatě předstupeň privatizace. Nicméně s exposlankyní Soňou Markovou jsem měl rozhovor před několika měsíci, tak třeba to probereme někdy příště. Nicméně proti COVID-19 se testovalo například v domově u Byřičky v Hradci Králové, ale třeba například další zaměstnanci se nakazili v krajské nemocnici v Rychnově nad Kněžnou, kterou jste zmínil, to mě tak zarezonovalo trošku, konkrétně ve zdejším chirurgickém oddělení. Myslíte, že by provoz krajských nemocnic na Královéhradecku mohl být citelněji ochromený při větším počtu nebo výskytu ohnisek koronaviru? Václav Ort. To si úplně nemyslím, protože si myslím, že naše nemocnice jsou dobře připravené, jsou dobře vybavené. Do zdravotnictví tečou neskutečné finanční prostředky. Tam je otázka jenom to přesměrovat nemám obavy o tom, že by naši odborníci, naši zdravotní personál, lékaři, že by nebyli schopni zvládnout nemoc, jako je pandemie. A to o tom jsem přesvědčený. Já si myslím, že hodně často jsme strašení, že dnes a denně Česká televize vysílá, kolik lidí se nakazilo, kolik jí bylo. Ano, přesně tak. Jsme prožili to období, kdy jsme skončili, děti přestali chodit do školy a když si přišli pro vysvědčení, tak museli v rouškách. Prvním červencem nemoc jsme zavřeli a vypustili jsme ji zase 1. září. Jako tomu v celku, já jako normální občan, který to prožívá, jako tomu to v celku nerozumím a myslím si, že některé informace nedostáváme úplně přesný. Takže má obava není. Já si myslím, že naše zdravotnictví je natolik vyspělé, že je schopno i tuto nemoc zvládnout. Nemocnice a jejich okolí procházejí opravami, například kvůli opravě chodníku v Bartoňově ulici v Náchodě. Musejí lidé k cestě od horní nemocnice a z přilehlého sídliště do města použít náhradní trasy skrze samotný areál nemocnice, ale krajská oblastní nemocnice Náchod má kolaudační souhlas pro 2 nové pavilony za více jak 1 000 000 000 korun, jde o nové budovy J a K. Hovoří se také o výstavbě nové infekční kliniky fakultní nemocnice Hradec Králové za 600 000 000 korun. Plánuje kraj nějak přispět nemocnicím, aby se snáze vypořádávali s určité míry hysterií kolem koronaviru a neutrpěli tím ostatní pacienti s plánovanými operacemi, zákroky a tak dále. Zdeněk Ondráček. Zase musíme rozlišit jednotlivé nemocnice. Fakultní nemocnice v Hradci Králové je státní zdravotnické zařízení spadající přímo pod ministerstvo zdravotnictví a kraj s tím nemá vůbec nic společného. Na výstavbu pavilonu KJ a po případě výstavba infekční kliniky jde mimo vůbec dosah zastupitelstva Královéhradeckého kraje. Samozřejmě spádově, když je potřeba větší zákrok anebo zákrok odbornější, naši pacienti z našich nemocnic, které máme v každém bývalém okresním městě, jezdí do Hradce Králové, kromě Hradce Králové, kde je pouze ta fakultní nemocnice. Co se týká investic, asi víte, jako každý z našeho Královéhradeckého kraje, že největší investice do zdravotnictví probíhá výstavbou nového pavilonu nemocnice v Náchodě, kde se proinvestovalo cirka 1,3 miliardy korun a teď bude dovybavit tuto stavbu novým zařízením pro výkon zdravotnické péče. Oblastní nemocnice v Trutnově a oblastní nemocnice v Jičíně jsou zahájeny stavby za cirka 500 milionů nebo 600 milionů, teď to nevím úplně zcela přesně, na výstavbu laboratoří, centrálních laboratoří pro celé nemocnice. V oblastní nemocnici v Trutnově tato stavba už byla započata a probíhá. V oblastní nemocnici v Jičíně mám tu informaci, že také, kde se ještě předělává i ta vrátnice. A v oblastní nemocnici v Rychnově nad Kněžnou, která teda spadá papírově pod oblastní nemocnici v Náchodě, je další investice 500 milionů korun na výstavbu, myslím, že oddělení chirurgie, pokud budu přesný. Je zároveň také potřeba říci, že Královéhradecký kraj si je vědom, není to jenom o nemocnicích, ale je to i o provozování zdravotnické záchranné služby Královéhradeckého kraje, která je jedna z nejlepších v celé republice. A kraj si je vědom i například toho, že v dojezdových nebo že v odlehlých částech našeho regionu, a zase to jsou to ty horské oblasti okresu Trutnov a okresu Rychnov nad Kněžnou, Orlické hory a Krkonoše,
kde ty dojezdové časy zdravotnické záchranné služby sídící v Trutnově, po případě ve Vrchlabí a v dalších místech jsou někdy nedostačující. Takže kraj v tomto volebním období zahájil stavbu nebo výstavbu nového střediska výjezdové záchranné služby v Temném Dole a vlastně zkomfortní tak řekněme dojezdové časy pro návštěvníky Krkonoš, východní části Krkonoš, to znamená Pece pod Sněžkou a Pomezních Vůd. To jsou věci, které se zdravotnictví týkají a říkám, tady v tom případě je potřeba velmi výrazně odlišovat ty peníze, které a ty činnosti, na které má vliv kraj a krajské zastupitelstvo od těch, které jsou sice na území našeho Královéhradeckého kraje, ale v podstatě my je nějakým způsobem jiný ovlivňovat nemůžeme. Máme zde ještě nemocnici ve Dvoře Králové nad Labem, která se sice nazývá městská nemocnice historicky, ale spadá samozřejmě do sítě zdravotnických zařízení Královéhradeckého kraje. Zde dlouhodobě řešíme nedostatek nebo problémy operačních sálů. Další nemocnice, které jsou ve Vrchlabí, která byla zprivatizovaná, a když dneska vnímáme Špindlerův mlýn takzvaně jako hlavní město zimních sportů a stane se vám jakýkoliv úraz, tak ten pacient musí jet až do vedlejšího kraje, aby byl, řekněme, ošetřen v tom nemocničním zařízení, protože ty některé smlouvy s Vrchlabskou nemocnicí prostě uzavřeny nejsou. No. Samostatnou kapitolou, které bychom mohli zahrnout i pod to zdravotnictví, je pak samostatná horská služba, která právě v tom letním i zimním období vykonává pro zdravotnické záchranáře tu nejdůležitější práci, to znamená přiblížení k tomu pacientovi, po případě s jeho svezení dolů a předání zdravotnickým záchranářům. Takže i velké poděkování patří horské službě a její činnosti a to všechno kraj řeší a jsem rád, že jako poslanec mohu třeba teď řešit potřebu nové výjezdové stanice v Orlických horách. Od září se ve zmíněné náchodské nemocnici otevřela nová ambulance specializovaná na léčbu bolesti, ale těžkou personální krizi řeší porodnické oddělení v Trutnově, které je součástí krajského zdravotnického holdingu. Kvůli nedostatku lékařů v srpnu zavřelo a v září zůstává dále zavřené. O čem to vypovídá? Je tak málo specialistů na Trutnovsku? Se prostě rodit přestane? Vy jste z Trutnova, tak jste dlouho hovořil, tak ještě znovu Zdeněk Ondráček. Tak já zkusím být krátký. Víte, když jsem se narodil já v městě Žacléři, tak v okrese Trutnov byly 4 porodnice. Dnes jsme v rámci budování rozvinutého toho kapitalismu to vytunili tak, že největší okres v kraji, kterým okres Trutnov je, nemá už ani jednu porodnici. Nevím, jestli to je úspěch nebo velký neúspěch tohoto zdravotnictví. Já to považuji za neúspěch, protože rodičky, budoucí maminky mají právo se rozhodnout, kde budou rodit své dítě a jet z některých okrajových částí okresu Trutnov až do fakultní nemocnice v Hradci Králové nebo jet až do oblastní nemocnice v Náchodě nemusí být vždy úplně to, co by bylo ku prospěchu života a zdraví jak maminky, rodičky, tak samozřejmě toho dítěte. Takže mě to velmi znepokojuje. Vnímám to jako velké selhání současné koalice a radního za TOP 09 pana Cabicera, kterého jste zmínil, myslím, už na začátku našeho povídání a na příštím zasedání, na tom posledním zasedání zastupitelstva budeme chtít informace. A určitě se s tím nemíníme spokojit, aby tento stav zůstal. Pokud dojde k uzavření, dlouhodobému uzavření porodnice, může to mít za následek i uzavření dětského oddělení a to si neumím představit, že by něco takového mělo se tady stát. Petra Zakouřilová, moderně vybavená trutnovská porodnice, byla do značné míry výkladní skříní okresu. Myslíte, že by mohly trutnovské porodnice vypomoci odborníci třeba z jiných krajských zařízení, nebo by to zadělalo na, řekněme, ještě větší průšvih a rozkolísalo by se tím v podstatě personální stabilita v dalších porodnicích v kraji? Petra Zakouřilová. Myslím si, že by to rozhodně bylo dobře, kdyby si vypomohli, protože v podobné situaci byla i Rychnovská porodnice a vlastně vypomohla fakultní nemocnice, pak tam jsou různé dotační programy, na které tam přilákali v podstatě zaměstnance a Rychnovská porodnice tím byla zachovaná i dětské oddělení, takže si myslím, že to samé by mohlo být i v Trutnově, by mohlo zafungovat. Totiž je městská nemocnice ve Dvoře Králové nad Labem, která je dnes také součástí krajského holdingu, zavřela porodnici už v roce 1999.
Od roku 2013 je mimo provoz také kdysi vyhledávaná porodnice v soukromé nemocnici ve Vrchlabí. Obě nemocnice tady byly zmíněné. Z krajských nemocnic má gynekologicko-porodnické oddělení Náchod, Jičín a Rychnov nad Kněžnou, právě vámi zmíněný. Je nějaká šance tento stav zlepšit? Může s tím kraj reálně něco udělat, když prostě ti specialisté prostě nejsou? Petra Zakouřilová ještě. No, kraj s tím musí něco udělat. Tato situace je dál neúnosná. Musí vymyslet nějaký systém, jak sem dostat ty lidi, ty odborníky. V republice jsou a prostě když to funguje jinde, musí to fungovat i v Královéhradeckém kraji. Má kraj, Zdeněk Ondráček, má kraj nějaké nástroje, aby právě ty specialisty přilákal do Královéhradeckého kraje, když podle Petry Zakouřilové jsou ti odborníci, jsou vystudovaní medici, kteří se specializují právě na porodnictví v České republice jsou. Má možnost Královéhradecký kraj nějakým způsobem přilákat do třeba, já nevím, platovými pobídkami, bonusy a tak dále? Víte, co jsou ty platové podmínky a platové bonusy? Když jsem slyšel informaci, že lékaři, kterému byla nabízena práce, vypracoval u nás na gynekologicko-porodnickém oddělení oblastní nemocnice v Trutnově, je nabízen nástupní plat mezi 130 a 150 tisící koruny, k tomu služební auto a bydlení, tak to pro 90% zaměstnanců jsou peníze, o kterých v životě neslyšeli a si je v životě na výplatní pásce neuvidí. Takže jestli to je jenom u finančních prostředcích, anebo jestli to je také o tom stavu, o tom místu, kde ten člověk má pracovat. A já se po konzultaci se svojí asistentkou domnívám, že ten problém není pouze o penězích, ale i o vedení oblastní nemocnice v Trutnově, o vedení řekněme zdravotnictví v rámci Královéhradeckého kraje a přístupu řekněme zdravotnických manažerů k zdravotnickému personálu a lékařům. To je prostě někdy alfa omega. Můžete mít jakékoliv platové a jiné podmínky materiálně technického zabezpečení, ale když tě nenapadá jiné slovo, když vám vládne asi víte, co chci říct. Asi dobře, to slovo, která vás napadlo. Tak to přesně to slovo, když vám ten člověk vládne, tak prostě můžete mít podmínky jakékoliv a jdete radši k lopatě. Samozřejmě lékař k lopatě nejde, ten využije nabídku jinde, protože lékařů je nedostatek v podstatě všude, ale je také potřeba se pohlédnout po okolí a říct, jestli jsme schopni kvalitní lékaře přivést do českého zdravotnictví ze zahraničí. A zde v současné době myslím především státy postsovětské a tam ti lékaři jsou, akorát, že ne vždycky jim tady vytvoříme podmínky a nebo na ně kouká náš zdravotnický holding a naznačím skrz prsty. Já myslím, že to vždycky tak není a pokud toho člověka zde budeme mít a budeme s ním pracovat, tak z ním může být kvalitní doktor a je potřeba také říci, že pacienti k lékaři, který je slovanského typu, přistupují stále jinak než k lékařům, řekněme, jiných etnik. Lídr krajské kandidátky Hradce Králové, poslanec Zdeněk Ondráček, Petra Zakouřilová a Václav Ort jsou našimi hosty u nás na Svobodném vysílači. Od mikrofonu vás zdraví Vítek. Dáme si písničku a po ní se podíváme na školství. Dobrý večer, příjemný poslech. Posloucháte Svobodný vysílač, písnička nám doznívá. Od mikrofonu vás zdraví Vítek a spolu se mnou jsou tu tři kandidáti v Královéhradeckém kraji, a to lídr krajské kandidátky Hradec Králové, poslanec Zdeněk Ondráček, na druhém místě kandidátky Petra Zakouřilová a trojkou na kandidátce místopředseda strany KSČ pro ekonomiku Václav Ort. Pojďme se podívat na školství. Koronavirus totiž protkává i rezort školství, se kterým se ale Královéhradecký kraj popasoval poměrně jinak. Rekordních více než 200 milionů korun. Letos investuje kraj do škol, které zřizuje. Finance do oprav půjdou z Fondu rozvoje a reprodukce Královéhradeckého kraje. Během prázdnin prošlo stavebními úpravami 10 školských zařízení. Hovoříme například o Broumovském gymnáziu nebo Hradecké Vocelovce. Částečnou rekonstrukcí také projdou Zemědělská akademie a gymnázium Hořice v Rýgrově ulici a nebo Vyšší odborná škola a Střední průmyslová škola v Rychnově nad Kněžnou. Václav Ort, může si kraj dovolit takové investice do opravy škol najednou bez rizika vyššího zadlužení v budoucích letech? Nejenom, že si to může dovolit, ale on si to musí dovolit, protože přece jenom oblast školství, to je tak závažné téma a pokud budeme myslet na budoucnost a budeme připravovat finanční prostředky pro naší budoucí generaci
a proškolí tak, abychom je měli kde vyučit, abychom je měli kde vyškolit k tomu, aby byli potom zařazeni do toho výrobního procesu, tak je to naše absolutní povinnost. Víte sami, a mluvili jste o těch hořických škole zemědělský, víte sami, jaký tam byl stav. 25 roku to stagnovalo, vlastně to, co by se měli ty žáci učit, to bylo předpotopní, konečně kraj vytvořil finanční prostředky a už tu učňovskou školu zemědělskou dal do takového pořádku, kterou si v současné době zaslouží ty žáci. A to nejenom tam, víte sami, že jeden čas byla snaha nějakým způsobem ty školy utlumovat. My jsme přišli o řadu učňovských zařízení. Dneska hledáme cesty, jak děti vrátit k práci. My jsme, víte sami, že nám chybí dneska na trhu řemeslníci. Bez nich se žít nedá. My jsme v minulosti vrhali všechny děti na střední školy a kdo nebyl maturant, tak vlastně nebyl normální člověk. A my jsme to učňovské školství úplně nakřivili. A dneska hledáme cesty a musíme je hledat, abychom se vrátili zase zpátky tam, kde jsme měli být, abychom vyučovali, nám chybí testa řízenící, truháři, já nevím, všechno tohleto řemesla, která jsou postaveny na práci, na tomu základním umu, to jsme my přerušili. Víte sami, že se zrušila na školách pracovní výuka, děti se nevedly k technickým směrům. Ta zkrátka, toto se musí napravit. Takže ano, asi myslím, že ty finanční prostředky je potřeba hledat a do budoucna je potřeba s tím počítat a ty školy modernizovat v každém případě. Ano, čili manuální předměty a učňovské školství, učňovské obory. Petra Zakouřilová, v příštím roce vznikne na střední škole informatiky a služeb ve Dvoře Králové centrum zaměřené na výuku informační a kybernetické bezpečnosti za 13 milionů korun. Jeho součástí bude kybernetická laboratoř, prostory umožní simulaci počítačových útoků a obranu proti nim. Myslíte, paní Zakouřilová, myslíte, vnímáte takové centrum jako potřebné, nezbytné, nebo těch 13 milionů byste využila efektivněji do podle vás důležitějších projektů ve školství v kraji? Samozřejmě důležité to v této době je kybernetické centrum, ale já bych ty peníze dala i na například stipendia pro řemeslné obory, nebo aby se lépe zapojily firmy, aby se firmy zapojovaly do těch řemeslných oborů, aby ty nám vzkvětaly ty řemeslné obory a nejenom se zaměřit na ty počítače a virtuální svět, v kterým dneska žijou ty děti. Měly by se vrátit zpátky na zem do normálního života a trošku. To máte úplnou pravdu, naprosto perfektně jste to shrnula. Právě v rámci těch řemeslných oborů to mě evokovalo další téma, kterému bych se rád věnoval. Totiž se školstvím se pojí aktuální kauza, která se na kraji řeší. Rada Královéhradeckého kraje nevyhověla žádosti ombudsmana Stanislava Křečka v kauze možné diskriminace bývalé ředitelky střední školy řemeslné na Jaroměři Jitky Kočišové. Nezbavila mlčenlivosti výběrovou komisi, která ji označila za nevhodnou. Kočišová tvrdí, že je to kvůli jejímu důchodovému věku. Nejdříve si zkusme popsat základ té kauzy, o co vlastně jde. Občané z Hradce Králové to asi znají, možná pro posluchače mimo kraj, Zdeněk Ondráček. Tak paní ředitelka byla v podstatě neuspěla ve výběrovém řízení ani v podstatě na druhým pokus. Bylo jí podle informací mé kolegyně, která má na starosti gesci školství, Táni Šormové, která je na naší kandidáce na čtvrtém místě, bylo jí v podstatě sděleno, že špatně tu školu vede. Paradoxem, já se nedomnívám, že za chod školy odpovídá vždy pouze ředitel, ale i vzhledem tomu, že jsem vykonával pozici nebo funkci zástupce ředitele, takže za chod školy odpovídá vždycky celé vedení školy, to znamená jak ředitel, tak i jeho zástupce nebo zástupci. Ale paradoxně v tom výběrovém řízení a po té kritice byl do této funkce jmenován právě zástupce paní ředitelky. Zákulisní informace, které jsme slyšeli, měly právě hovořit o té diskriminaci, která měla proběhnout, a mělo to být někde i zdokumentováno a samozřejmě musíme ctít prezumci neviny, takže
očekáváme to, že by mělo dojít právě ke zbavení mlčenlivosti členů té výběrové komise a byli jsme velmi rádi, aby jsme se dozvěděli, jaká byla skutečná pravda, proč paní ředitelka musela skončit. Toto středisko nebo tato škola je jedna z mála škol, kde je právě důraz nebo učební obory řemeslné. Jsou tam i obory, které jsou v podstatě skoro pro Českou republiku zapomenuté, jako je čalovník. Dneska, když byste si chtěl cokoliv nechat upravit, tak čalovníka hledejte v rámci kraje v podstatě velmi přesně, složitě. A jeho věk bude ve věku, řekněme, plus 50 let. Jo? A tyto obory prostě by měly dál fungovat, ta škola je prosperující, fungující. Je pravdou, že nemá žádný učební ani studijní obor, kdyby byl zakončen maturitní zkouškou, ale my jako zastupitelé, který končíme zastupitelé za KSČM, samozřejmě s tím postupem paní radní Berdychové nesouhlasíme a samozřejmě i na posledním jednání zastupitelstva předpokládám, jak jsem včera hovořil s naší kolegyní kandidátku na čtvrtém místě Táňou Šormovou, že toto téma budeme chtít otevřít a zvednout a budeme se k němu vracet v případě, že budeme zvoleni i v rámci toho příštího volebního období, protože aby někdo někoho likvidoval a dosazoval si tam svoje lidi před uplynutím svého mandátu, nám přijde velmi, velmi nekorektní. Jasno, do případu by mohli vnést právě členové té výběrové komise, ti však mluvit nesmějí, protože je Rada Královéhradeckého kraje nezbavila mlčenlivosti. Proč podle vás Rada kraje nechtěla, aby členové té výběrové komise mohli mluvit? Slučuje se to s nějakými jakýmisi demokratickými prvky, kterými se stále ohání Václav Ort? A to je přesně ono, že my dokážeme mluvit o demokracii jenom tak, jak se nám to hodí. Ona si na to, ta pravicová koalice, hodně zvyklá. Víte sami, že pravicové vlády ty mluvili vždycky jenom o tom, že demokracie je demokracie, ale vlastně se chovali úplně jinak. A to je přesně ten případ, který je potřeba připomenout těm lidem. A samozřejmě pokud bychom měli dostatek mandátů a lidé v kraji volili komunistickou stranu, která je, myslím si, zcela čistá a pracuje na těch demokratických principech, že určitě tohleto téma nenecháme spát a otevřeme, protože nás to taky bude zajímat, protože jestliže některé věci jsou zatřeny a nikdo nechce znát pravdu, tak potom asi se naskytá otázka, jestli to opravdu všechno je v pořádku a jestli se nikdo nebojí o to, že provedl nějakou alotrii. A to s tím pamatovat. A určitě, pokud bychom se stali takovým subjektem, který bude vládnout kraji, tak určitě bychom tyhle ty věci nikdy nepřistali. Hejtman Jiří Štěpán ČSSD uvedl, že navrhl radě, aby vyhověla ombudsmanovi Stanislavu Křečkovi a členy komise zbavila mlčenlivosti, protože jedině to může rozptýlit veškeré pochybnosti. Nehraje tam roli třeba i to, že Stanislav Křeček i ředitelka školy byli dlouholetými členy ČSSD, stejně jako královéhradecký hejtman, se kterou mají STAN a Východočeši na krajské koalici dlouhodobě napjaté vztahy. Bylo by to šetření ombudsmana podle vás nezávislé, nestranné, nebo by se to mělo nechat na policii? Petra Zakouřilová. Já si myslím, že v současné době, když je ta kauza takhle rozvířená, takže by určitě byla transparentní a nebyla nějak ovlivněna členstvím ČSSD nebo nějakým kamarádstvím. Myslím si, že by to bylo tak, jak by to mělo, že by se to prostě vyšetřilo správně. Ale je pravda, jestli teda se k tomu ještě můžu vyjádřit, že určitě. Já jsem teda taky ředitelkou organizace a vím, já třeba v současné chvíli nejsem v té situaci, ale ředitelé jsou pod velkým tlakem zřizovatelů, aby se chovali podle toho, co ten zřizovatel chce. Že v podstatě někdy se musíme rozhodnout, jestli budeme jednat podle svého nejlepšího vědomí a svědomí, no podle toho, jestli chci být ještě ředitelka, anebo mě ten zřizovatel prostě potopí. Uh-huh. Takže jsou takové případy a není jich málo. Je to strašně těžký. Pořád jste někde na hraně balancujete a nevíte vlastně, jak to máte udělat, abyste se zavděčil všem. Ano, protože učitelé po vás chtějí něco a teď kraj chce něco jiného, že? A v podstatě jak to vybalancovat? Nebo město v případě školy. Které... A pak jsou tam ještě rodiče další. A pak jsou ještě rodiče. No. O tom třeba si můžeme někdy zvlášť popovídat, protože to je velmi zajímavé téma, to školství. Nicméně, pojďme ještě jedna taková pozitivní věc na závěr kapitoly školství. Královéhradecký kraj nakoupil na 6 000 stavebnic Roto Abeceda pro děti, které v září na
nastoupili do prvních tříd. Hejtmanství za stavebnice zaplatilo 580 000 korun, tak to je takové sympatické, i když trému a obavy prvňáků z nástupu do školy do první třídy to asi příliš nerozptýlí ještě Petra Zakouřilová. Vy myslíte, že tréma a obavy? Já si myslím, že se strašně těší. Válná většina jsou už natěšený, ano. Protože vy jste se těšila do první třídy a měl teda trému. Teď jsem měla předškoláčky a ty se strašně už těšili do školy. Je to asi o tom, jak jsou namotivovaný, ale většina si myslím, že se těší. Těší se na kamarády, který tam jdou ze školky s nima, na novou paní učitelku. Už se to tam byli oblídnout, už se tam pohráli, takže vědí, do čeho jdou. Není to jako, není to tréma. Možná ve velkých městech, ale na těch menších městech si myslím, že ne, že se těší. Jasně. Je to, pokud postupují společně, no, když se nedorodí třeba ano, v říjnu společně. Nebo v listopadu, tak musí počkat ještě jeden rok. To tam nejdou společně. Tak. V celém kraji nastoupilo do prvních tříd 5500 dětí v Královéhradeckém kraji, takže navzdory uzavření Trutnovské porodnice je v kraji poměrně vysoká porodnost, i když ty děti měly štěstí, že se mohly narodit před 6 lety. Teď už by to měli asi daleko těžší se narodit v Královéhradeckém kraji. Ještě Zdeněk Ondráček, takový humorní závěr v rámci školství. To je sice hezký humorní záměr, taky se tady všichni smějeme, víte, ono ani nezáleží, je ta naše trutnovská porodnice, bohužel, jak říkáme my ateisté, byla zavřena v průběhu prázdnin, protože ty děti vlastně byly počaty už těch 8 a 9 měsíců předtím, než vůbec ten problém tady ty nemocnice přišel, a já věřím, že rodiče, pokud se mají rádi, tak počínají své děti bez ohledu na to, jestli ta trutnovská porodnice funguje nebo nefunguje, protože věří nám politikům, že uděláme všechno pro to, až oni, ta rodička bude potřebovat rodit, že si bude moct vybrat to místo a že to místo bude a moderní gynekologie a porodnice tady v oblastní nemocnici v Trutnově, která tady byla před několika lety postavena a která je teď díky chybě a řekněme liknavosti současné vládní koalice v takovém stavu, jakém je. A já věřím tomu, že pokud zastupitelé KSČM dostanou mandát od voličů, že a postoupí do zastupitelstva, že to poměrně rychle napravíme. Já se právě obávám možná toho, že stejně jako se nestaví domovy pro seniory, ale upřednostňuje se terénní péče, terénní asistence, tak aby se neupřednostňovaly po tomto vzoru i domácí porody, terénní porody. To sice by mohlo být, ale shodou okolností jsem o tento tématu hovořil se svojí dcerou, která studuje zdravotnického záchranáře, tak jsem se jí ptal, jestli bude připravena na to, až bude muset jezdit, řekněme, v rámci tady našeho okresu Trutnov, nebo kde bude umístěna, jestli bude zvládat porody. Tak já si nemyslím, že jsme v takovém období 21. roku, 21. století, že by ženy zase měly rodit doma, bez nějakou porodní asistentkou, bez péče lékaře, po případě všeho toho, řekněme, zařízení, které je potřebné pro narození dítěte. A já myslím, že by to byl krok zpět a nestejně se vracet zpátky do pravěku. Porodní báby, kastrol s horkou vodou a pojedeme. Mimochodem, já jako také správný ateista se budu modlit, aby ta trutnovská porodnice se znovu byla otevřená, byla zachráněna. Nicméně, teď jsem si ale vzpomněl, co bych se vás rád zeptal, týká se to ale nejenom školství, ale je to na pomezí i posílení pracovního trhu ve zdravotnictví v kraji. Zdravotnictví nadační fond Královéhradeckého kraje letos vypsal druhé kolo příjmu žádostí o stipendium pro studenty 6. ročníků lékařských fakult. Studenti mohou získat až 150 000 korun. Podmínkou je ale, že budou muset 4 roky pracovat u poskytovatele zdravotních služeb v kraji, v Královéhradeckém kraji. To se mně moc líbí. V podstatě si tím kraj jaksi zavazuje výměnou za poskytnuté peníze ty studenty, ty vystudované lékaře, kteří budou muset pracovat v nemocnicích právě na tom kraji. Myslíte, že tento program bude mít úspěch, Zdeněk Ondráček? V tom prvním kole, vy jste mluvil o druhém kole, v tom prvním kole se nám do tohoto programu přihlásilo, myslím, kolem 40 lékařů, takže což prokazuje, že to nějakou svoji logiku má. Já z dlouhodobého hlediska jsem právě o této věci s mými kolegy zastupiteli hovořil, protože víte, i s věkem a s tím, že člověk někde začne pracovat, se v podstatě usadí, a když se někde člověk usadí, tak už pak se mu těžko zvedají, jak se říká, kotvy a
nevychází nikam. No. A když si představím, že takový student lékařské fakulty po 6letém studiu má 26 let věku a uváže se k tomu, že bude dalších 4-5 let pracovat někde v rámci nemocnice nebo nemocničních zařízení v rámci Královéhradeckého kraje, tak už mu je nějakých 31 let. Někteří založí také rodinu, potkají svého životního partnera, který bude možná také pracovat v té oblastní nemocnici nebo v nějakém blízkém okolí. Určitě si v tom věku také budou hledat nějaké bydlení, protože to nebude mamánek, který by bydlel u rodičů. A pokud už by se koupili domeček, po případě vzali hypotéku na pořízení bytu a ta partnerka nebo partner pracovali v tom regionu, tak už potom většinou se ten člověk usadí a pracuje v tom regionu. Takže já si myslím, že to je krok správným směrem. A uvidíme, jak tento druhý program, toto druhé kolo bude úspěšné. Já si umím představit větší částku než pouze těch 150 tisíc korun. Stejně tak, jako si umím představit, že bychom podobnou formou stipendijních podpor měli motivovat studenty, řekněme, nějakých technických profesí, které by fungovaly a potom vydrželi pracovat, řekněme, v některých podnicích v Královéhradeckém kraji. Ale samozřejmě nemusí to tyto stipendia platit, neměly by tyto stipendia platit kraj, ale měly by se o to především starat velké podniky, které dnes umí sice natahovat rukou a říkat na kraji, nám chybí pracovníci, řemeslní, strojníci, zámečníci, tesaři a tak dále. Jsou to i velké stavební firmy, které tady máme, například BAK, který stále hledá zaměstnance technických profesí. A umí si představit, že by právě formou stipendijních podpor pro studenty druhých a třetích ročníků už si vytvářel budoucí zaměstnance. Tak to fungovalo v dobách nedávno minulých a myslím si, že by to mohlo fungovat i teď. Stačí používat selský rozum. Pojďme se podívat na jedno z posledních témat, kterým je kultura. Přestože Královéhradecký Safari Park má parkovací kapacitu pro více než 1000 aut, letošní léto nestačilo a vozidla stála na okolních loukách, dlouhá kolona aut se vinula od zoologické zahrady přes Benešovo nábřeží až ke kruhovému objezdu na 2 kilometry vzdáleném Denisově náměstí. Zájem lidí byl obrovský a návštěvnost ve dvoře Králové nad Labem trhala rekordy. V červenci tu turnikety prošlo neuvěřitelných 152 tisíce lidí. Myslíte, že kraj bude mít snazší pozici v rámci podpory kulturních akcí a přilákání turistů do kraje? A nebo ta situace není tak růžová a nemůžeme na to pohlížet pouze optikou návštěvnosti Safari Parku ve dvoře Králové nad Labem? Václav Ort. Já si myslím, že tahle ta oblast, co se týče kultury a bez rozvoje turistického ruchu, v letošním roce, a to je důsledek toho, že nás zachvátil ten koronavirus a řada lidí se rozhodla, že stráví dovolenou a prázdniny v Čechách. A to je dobře, protože to jsou finanční prostředky, které tečou do našich malých podnikatelů, kteří se mohou rozvíjet a kteří tady odvádějí daně jako jedni z mála a tudíž tahle ta role našich lidí, to, že utrácejí peníze a navštěvují naše památky, navštěvují naše hotely v rukou malých podnikatelů, že to je cesta, která bude potřeba do budoucna rozvíjet. Nevím, třeba příští rok to bude trošku jiný, možná, že ta nemoc pomine a zase lidé budou bláznit a zase budou vyhledávat Chorvatsko a jiné země, ale pokud by se rozhodli, že budou trávit dovolené v Čechách, tak si myslím, že nás čeká hodně práce, že je potřeba dost investovat právě do těch záchytných parkovišť, do sociálních zařízení u jednotlivých, ať je hradů, zámků a koupališť. Ty investice se určitě vyplatí a bude potřeba se s nimi počítat, protože to jsou finanční prostředky, které podporují domácí průmysl a samozřejmě těch 10% jako výtěžku, jako které jdou do HDP naší země, není zase tak málo v republice, jako když se to vezme. Takže to je potřeba podporovat já osobně, protože 30 roků jsem pracoval v turistickém ruchu, tak vím moc dobře, co to je, když ty lidi jsou nebo nejsou, co to dělá s těmi podnikateli, když se jim daří, anebo když strádají. Takže za to jsem rád a poděkovat českým lidem, že zůstali v Česku a utráceli peníze v České republice a pomohli aspoň v tom
tom závěru zachránit trošku ten turistický ruch a podpořit naše podnikatele. Počet turistů v hotelích a penzionech Hradeckého kraje v druhém čtvrtletí kvůli pandemii koronaviru meziročně klesl o 73,5% na 84 055 hostů. Do regionu přijelo od dubna do června méně domácích i zahraničních hostů. Měl by podle vás, pane Orte, kraj vyvinout větší úsilí, aby přilákal do regionu více turistů, případně jaké nástroje, jaký marketing byste k tomu využili, pokud byste měli tu možnost? Václav Orte ještě. No, samozřejmě, protože už jsem řekl, že v tomhletom oboru mám poměrně dost vysoké zkušenosti, protože sám jsem provozoval vlastní hotel, takže vím, co to je, když zůstává prázdný nebo když je naplněný. Ale to je to, o čem se mluvíme, bavíme strašně dávno. Tady jsou pokřiveny ty dotační programy. My s nimi neumíme pracovat, jde spoustu finančních prostředků. Ty podnikatele, které mají hotely, penziony, ty nepotřebují, aby kraj pro ně dělal nějaká střediska, aby vydával nějaké plakáty, tiskoviny a tak dále. Ty potřebují přímé finanční podpory, to znamená pracovat a mít přehled o tom, kolik je hotelů, penzionů, činných, aktivních jako v našem kraji, a pokud chceme používat dotační programy, aby byly cíleně, aby byly ve formě skutečně těch finančních prostředků a ne ve formě nějakých středisek a místních akčních skupin, protože ty peníze se cestou rozkulají. Já vemu třeba jenom práci místní akční skupiny. Znám ten systém, my do těch skupin dáme velké finanční prostředky i v kraji. A co se stává? Polovina peněz stráví nebo spotřebují ty vlastní úředníci, kteří zpracovávají takzvané ty podklady pro rozdělání těch dotací, to znamená větší jak polovina jde do jejich mest. No a potom řada jsou těch finančních prostředků jde jenom do těch známých, který si s tou udělali takový ten systém, že já na tebe a ty na mě. Proto říkám, že je potřeba tohleto absolutně napravit a ten turistický ruch je skutečně nutno podporovat, a to je jedna z těch vlastně úkolů. Pokud bych se stal zastupitelem kraje, tak určitě v této pozici bych dbal na to, aby se dostávalo i do tohoto sektoru v podstatě více finančních prostředků. A to není jenom hotely, penziony, ale to jsou ty základní věci, které patří k tomu, aby se ten rozvoj dál zpracoval, se nějaký systém rozvoje turistiky v celém kraji. Protože víte sami, když půjdete po celém tom kraji, tak my jsme zanedbali spoustu věcí. My jssme měli krásné Krkonoše, my jsme vlastně více opouštěli, že opouštíme to, my tam vlastně se dneska nebuduje, a pokud se buduje, tak to vlastně dělají zahraniční firmy. No, vemte si jenom Harachov, jak vypadá. My jsme byli známí ve světě a pěštili jsme se s tím skokanským sportem, dneska jsme to tam nechali zdevastovat a vlastně nevíme si s tím rady. Máme řadu... Týdě Slováci, myslím, že tam jedou, tak no. Ano, nám tam musí pomáhat špindlu, nám to musí zachraňovat jako slovenské firmy, aby tam dávali finanční prostředky, ale ty finanční prostředky si zase z České republiky odvezu, na to je potřeba si... Přesně tak. A mimochodem, Zdeněk Ondráček ještě. Například zřícenina středověkého hradu Wiesenburg v Havlovicích u vás na Trutnovsku, tady se staví nové zastřešení, nebo pod nejvyšším vrcholem Orlických hor, Velkou Deštnou, stavbaři přestavují turistickou útulnu s občerstvením. Práce začaly v červnu, hotovo by mělo být do konce října, aby na zimu bylo zařízení v provozu a hotové. Měl by kraj nějak významně přispět na podporu takových rekonstrukcí, jako jsou hrady, zámky nebo i dalších objektů, a připravovat se třeba na podzim a hlavně na zimu, nebo financování větších rekonstrukcí by měl nechat zcela na bedrech těch provozovatelů hotelů a penzionů, případně památek? Víte, vzhledem tomu, že žiju přímo u brány Krkonoš a vidím, jaké množství lidí jezdí do těch turistických center teď právě i přes to léto, kdy vím, jaké jsou obsazené kapacity hotelů a penzionů v těch střediscích, jako je Pec pod Sněžkou, Pomezní boudy, Jánské lázně, kde vlastně v podstatě nejsou volná lůžka, protože ten turistický ruch teďka tady je, tak jak zmínil kolega, čeští občané zůstali zde v České republice a navštěvují České hory, ale ty hory nejsou nafukovací a poměrně často slyšíte, že třeba naší nejvyšší horu navštíví až 10 000 lidí denně a už se přemýšlí o tom, jestli spoplatnit, nespoplatnit. A teď jsou to další místa, která tam prostě jsou, a to velké množství turistů, které tady je,
nepotřebuje znát nebo nechce třeba znát jenom ty Krkonoše. Já dlouhodobě říkám, že pokud že máme tady i krásná jiná místa v rámci toho regionu, a když turista jede a zaplatí si tu dovolenou v těch Krkonoších, ať je to v jakémkoliv tom středisku východních Krkonoš, tak chce si udělat výlet. A když jde do toho města Trutnov, tak se musí rozmyslet, jestli pojede doprava do Dvora Králové nad Labem a navštíví zoologickou nebo Kuks, nebo popřípadě cokoliv jiného v tom okolí, například krásnou přehladu Les Království, anebo odbočí doleva a pojede se podívat směrem na Úpici a na Jestřebí hory. A když vezmete Úpice, tak tam je to krásné středisko nebo krásné místo pro turismus. Jestřebí hory jako takové malé Svatoňovice, muzeum bratří Čapků. Můžou pokračovat dál do Ratibořic, muzeum v České Skalici, Boženy Němcové, Ratibořice, zámek a samozřejmě připomenutí si babičky. A ten hrad Vízumburg je na té cestě tam. A pokud se někdo vypraví tou turistikou buď pěší, anebo cykloturistikou, tak už tam máme značené cykloturistické trasy a ten člověk si tam může strávit krásný den nebo pořejmě krásných více dní a navštívit ty části, kam by normálně nejel, pokud by udělal jednodenní nebo dvoudenní návštěvu Krkonoš, protože k té patří výstup na Sněžku, popřípadě procházka po těch hřebenech, ale jsou tady i jiná krásná místa. My bychom měli dbát na to, aby ty turisty, které tady máme, jsme neomezovali početně co do počtu výstupů a další, ale aby jsme jim nabídli i další místa, pokud jsou v našem Královéhradeckém kraji. Takže ten Vízumburg osobně znám, jezdím tam na kole kolem a myslím si, že je potřeba i investovat ty krajské peníze a pomoct těmto malým, řekněme, malým místům, aby ty lidé potom věděli, že můžou navštívit i jiná místa, která jsou tak stejně krásná, jako jiná místa v našem kraji. A ty Jestřebí hory za to určitě stojí. Petra Zakouřilová, fakt je ale ten, že Krkonoše hlásili o prázdninách i přes výpadek zahraničních turistů. Mimořádný zájem ze strany Čechů, ubytovací kapacity byly v červenci a srpnu například ve Špindlerově Mlýně téměř vyprodané tuzemskou klientelou. Nejvyhledávanějšími lokalitami vedle Sněžky byl Pramen Labe nebo Pančevský a Mulavský vodopád. Myslíte, že letošní sezóna nastartovala zejména českou návštěvnost i s výhledem na zimní měsíce, pokud samozřejmě napadne sníh? To je jasné. Petra Zakouřilová. Všichni doufáme, že tomu tak bude. Já teda osobně jsem cestovatel po České republice. Já na kole vždycky si vyberu nějaký region, tam se ubytuju v kempu, objíždím místa, která nejsou úplně známá třeba, ale prostě si mapuju ty jednotlivé místa a doufám, že to takhle budou dělat i ty lidi, že už letos se k tomu dostali takovou velkou příležitost začít poznávat tu naši Českou republiku. Ne, že je důležitý každý rok vyletět někam k moři a tam se povalovat týden, ale prostě si tady, já miluju Českou republiku, od malinka jsem se vždycky vyhledávala, oni jsem se četla, tak jsem si šla doma podívat, kde to je, tam se musím jít podívat. Hrady, zámky, to je moje, nejenom hrady, zámky, prostě všechno, co je hezký. Naše republika je moc pěkná, nejenom Královéhradecký kraj, celá republika je moc pěkná a ty lidi by to měli vidět, i ty děti by to měli vidět, a rodiče by k tomu měli víc. A myslím si, že to letos je pěkně nastartovaný, že ty rodiče to, nebo ty rodiny to poznali, že se dá strávit dovolená moc pěkně v České republice, zábavně, spoustu toho nového se dozvěděli, určitě pobavili se, takže já doufám v to, že to bude v tomhle trendu pokračovat. Vy třeba děláte, nebo budete dělat kampaň na kole třeba, když jste říkal, že jste jezdila na kole, tak vy jste třeba objížděla na kole události, akce a tak dále během září. No pokud bude aspoň trošku přát počasí, tak samozřejmě budu dělat kampaň jako na kole, ale nevím, třeba když se dneska podívám z okna, tak tomu úplně počasí nepřeje. To je pravda, ale zase ženy jsou trošku citlivé na to, tak přeci jenom když přijde schvácená někam, tak přeci jenom ta vizáž už nebude tak dokonalá, jako kdybyste přijela vozem. Na to já si nehraju na nějakou vizáž. Stejně mám tak na kole helmu a brejle, tak to je jedno potom. Sundám tak helmu, to je skvělé. Sundám brýle a bude. Ale měla byste mít na hlavně aspoň logo KSČM, aby lidi poznali, kdo to jede vlastně. Že ta kampaň se musí taky trošku odrazit v tom. Dobře, jdeme ještě k poslednímu tématu a to jsou volby. Jak byste odhadovali úspěch KSČM v letošních krajských volbách ve světle neshod, ve kterých se zmítá současná krajská koalice? Už jsme se o tom bavili, stačil konkurs na ředitele
ředitele střední školy v Jaroměři, neúspěšná uchazečka mluví o věkové diskriminaci a hejtman Jiří Štěpán ČSSD stojí na její straně. Náměstkyně pro školství Martina Berdychová STAN a Východočeši to bere jako kampaň před volbami. Myslíte, že oslabení těchto stran, které se chtějí v této kauze zviditelnit, mohou těžit právě komunisté? Zdeněk Ondráček. No, když se podíváte na ta volební uskupení, která vstupují do podzimních voleb, tak ty tradiční politické strany, které jsou a které známe, tam jenom Komunistická strana Čech a Moravy jde pod svým vlastním logem a pod svým vlastním jménem, a pokud vím, tak nová strana, nebo ne nová, ale z těch novějších stran Piráti. Ostatní se schovávají pod nějaké bloky a koalice. Takže to je pravda, i zelení, oni se maskují tak zvláštně. Takže, ano, a takže se maskují s tím, že buď očekávají tím, že volič nemusel být z jejich prací spokojen a mohl by jim to dát takzvaně sežrat při těch volbách, a proto se spojila sociální demokracie se zelenými a s takzvanými nezávislými osobnostmi. Nevíme, co si pod tím představit, protože my máme také řadu nezávislých osobností, například jako je paní kolegyně Zakouřilová, a jako nestraník může kandidovat i pod hlavičkou politického subjektu, což tyto subjekty neudělali a nazývají to takzvaní nezávislí odborníci. Takže sociální demokracie jde společně se zelenými a s takzvanými odborníky nebo nestraníky odborníky. ODSK se spojila právě s Východočechy, což jsou vlastně původem Bčková zastupitele nebo tehdy i poslanci hnutí ANO, a dávají se dokupy také se STANem a TOP 09, myslím, že jde společně s Lidovci, ale ty už nebyly ani pod svým logem v těch posledních volbách, ty se schovávají vždycky pod něco. Takže z těch tradičních politických stran jenom KSČM je schopna naplnit kandidátku a nebát se jít do toho volebního souboje pod svým vlastním logem a usilovat o přízeň voličů. Samozřejmě volič musí rozhodnout, jestli dá na vábničky nových politických subjektů a bude se domnívat, že nový politický subjekt přinese něco nového, i když tam bude mít staré politiky, kteří v současné koalici fungovali. Takže ta rozhádanost té koalice, o které jste hovořil, je velká. Ty největší spory byly uvnitř sociální demokracie, ale právě mezi těmi subjekty, které se tak nějakým způsobem domluvily. A jak dopadnou volby, o tom samozřejmě rozhodne volič. My jenom přejeme, aby dal na pomyslné misky vah vše, co se za poslední 4 roky v tom Královéhradeckém kraji udělalo. Podíval se na volební programy jednotlivých politických subjektů a zvážil, jestli to, co tam je psáno, je také reálné někdo splnit a udělat, a zda by to bylo v souladu s tím, co on si představuje, jak by měl jeho kraj fungovat. Dlouhodobě víme, že Královéhradecký kraj je jedním z nejlepších místem pro život. Teď jsme pár dní před vyhlášením této ankety pro rok 2020 a uvidíme, jak se umístíme v letošním roce. V loňském roce jsme, myslím, skončili na prvním místě, ale dlouhodobě se umístíme na bedně. Takže Královéhradecký kraj určitě stojí za to, aby ho občan navštívil. Přijel jsem, je to jedno z nejlepších míst pro život, a jak se bude kraj dál rozvíjet, záleží na voličích Královéhradeckého kraje, a já věřím tomu, že podpoří kandidátku KSČM a my nejen, že obhájíme počet zastupitelů, ale i navýšíme. Václav Ort, poslední slovo. Myslíte, že kdyby se to řešilo, ten konflikt, který jsme zmínili, v polovině volebního období, nelétala by trestní oznámení a všechny strany by se snažily fungovat v zájmu udržení koalice s co nejmenšími problémy, zatímco teď právě se ty strany snaží navzájem jaksi pošpinit a zviditelnit se na úkor toho druhého, a v podstatě z toho může KSČM těžit? Já si myslím, že my to takhle ani nebereme, protože my jsme postavili kandidátku, která je postavena na zkušených lidech a máme jasný cíl. Já osobně dělám volební kampaň pod takovým sloganem Je to v hlavě, a aby si lidé uvědomili, proč volit právě komunistickou stranu, protože my jdeme pracovat. Jo. Komunistická strana nejde loupit a tunelovat, ale my chceme pro ty lidi něco udělat, kde si to zaslouží, a myslíme na ty generace budoucí, na naše děti, vnuky, a pro ně chceme pracovat. Proto tam taky naši jdou, a to je naším základním cílem. A jestli jsou nějaké rozbory, to my teďka momentálně neřešíme, protože se soustředíme na to, abychom ve volbách uspěli, abychom lidi přesvědčili o tom, že je a mají důvod k tomu, aby volili komunistickou stranu jako stranu neposprněnou. Jsme připraveni přijmout mandáty a pracovat pro ty lidi.
my chceme, aby ti, co jsou nespokojení, jak s politikou celostátní, tak i krajskou, tak aby šli k volbám. Většinou se stává, že právě ti, kteří jsou nespokojení, zůstávají doma, k volbám nejdou a potom si naříkají, že se nedaří toto a toto. Proto my chceme zvednout tyhle ty lidi, aby přišli k volbám, žádáme je celku. Já jsem někde uvedl ve svém materiálu, že prosím lidi, aby šli k volbám a byly na to reakce, že místopředseda ústřední výboru prosí lidi. Já si myslím, že pokud po lidech něco chcete, je to slušné je požádat a poprosit, aby si uvědomili, že nebudou jenom za komunistickou stranu, jakože my jsme prostředníky toho, aby se těm lidem lépe dařilo. A to je naším cílem a náš volební program je k tomu připravený a můžou si s tím lidi seznámit. Já si myslím, i naši funkcionáři jsou připraveni na to plnit maximálně. Petra Zakouřilová, myslíte, že každá z těch účastněných stran se na sebe chce strhnout pozornost a zviditelnit se v médiích ve světle této kauzy, anebo jde skutečně o způsob konkurzu do středních škol na kraji a s kampaní to nemá vůbec nic společného? Jak byste to hodnotila vy i v rámci pozic ostatních stran, které se uchází o přízeň voličů letos na podzim? Já si myslím, že se to těm stranám hodí, že se teďka zviditelní před těmi volbami, protože vždycky před těmi volbami se nějaká kauza rozvíří. V téhle situaci, nebo v letošním roce, je to tato kauza. No, takže si myslím, že ano, že se zviditelní ty strany. Tak, to bylo všechno. Lídr krajské kandidátky Hradec Králové, poslanec Zdeněk Ondráček, byl naším hostem. Pane poslanče, moc vám děkujeme, držíme palce. Hezký večer. Děkuji za pozvání, hezký večer vám i posluchačům. Na druhém místě kandidátky sympatická Petra Zakouřilová, která když bude hezky a bude hezké počasí, uvidíte ji třeba na kole dělat kampaň na obyčejném kole. Vy nemáte elektrokolo, vy máte obyčejné kolo, že? Ano, mám elektrokolo, když jezdím do hor, ale jinak normálně po našem kraji jezdím na normálním kole. Jasně, takže po rovince na normálním kole ji uvidíte. Petra Zakouřilová, paní Zakouřilová, hezký večer a moc vám děkujeme, budeme držet palce. Já vám taky děkuji, přijám hezký večer a přijďte k volbám. A trojkou na kandidáce místo předseda strany KSČM pro ekonomiku Václav Ort. Pane Orte, také držíme palce a mějte se hezky, díky. Děkuji vám, já děkuji vašim posluchačům, přeju dobrou volbu a chtěl bych vás všechny srdečně pozvat do místa, které mám nesmírně rád, a to je Český ráj, kde žiju a kde jsem léta. Děkuji. Tak tímto pozváním končíme náš pořad. Milí posluchači, stáhněte si tento pořad buď na mateřském webu Svobodného vysílače, anebo zavítejte na náš YouTubeový kanál, kde prosím klikněte vpravo nahoře na horní části obrazovky na červené tlačítko odebírat, čímž odeberete tento kanál, a klikněte také na symbol zvonečku, což vám zajistí, že vám e-mailem automaticky bude chodit upozornění na odvysílané pořady. Vy pouze kliknete na odkaz a můžete poslouchat. Je to velmi komfortní, velmi pohodlné. Od mikrofonu vás zdraví Vítek, mějte se krásně, přeju vám příjemný poslech dalších pořadů Svobodného vysílače a těším se s vámi opět příště naslyšenou. Hezký večer. Prosíme, pomozte nám s propagací kanálu Studia Tapin Rádio Svobodného vysílače CS. Pokud se vám tento nebo jiné pořady na tomto kanále líbí, klikněte na vaší obrazovce na tlačítko s nápisem sdílet a vyberte sociální síť, na kterou pořad sdílíte. Jde o pouhých pár desítek sekund vašeho času. Děkujeme.